tady máme dva skokany, Ondru a Nikolku, že jo? Oba dva jdete skákat smíšená družstva. Ano. Jak se na to těšíš, Ondro? Hodně. Měl jsi krásný skok teď, že jo? 19 metrů. Bylo to perfektní. Předtím byl pád, ten jsme nezaznamenali. Ale bylo to pořádný bouchnutí, ale ustál jsi to. Je vidět, že jsi parádní chlap. A jak se jinak těšíš na večer? Docela hodně. Věříš si? Bude to dobrý? Ne. Já myslím, že jo, že jo. Jo, možná jo. Tak a tady máme Nikolku. Ta skočila 18 metrů, že jo? Jo. Byl tam i pád teda. No. Ten stál za to. Myslím, že jo. A jak ty se těšíš s Ondrou v týmu? Jo. Dobrý, máte spolupráci perfektní? Myslím, že jo. Myslím. Rozumíte si? Jo. On je 2009 a taky, takže jsme na devítka. Tak jo, tak já vám budu držet palce. A večer se na vás koukneme, jak to pojedete, jo? No. Tak jo, tak držím palce a ahoj. Ahoj. Yeah.
Tak co? Jak se ti dařilo? Jak se ti líbilo skoky? Jo, dobrý, ale moc se mi nepovedly ty skoky. Nepovedly? A já myslím, že to docela šlo, ne? No, tak na půl. Jo. Tak to je fajn. A těšíš se na zítra? Jo. Jo, tak jo. Tak čau. Ahoj. Aňo, tak co? Jak se vedly skoky? Dobře. Líbilo se ti to? Jo. Tvůj výkon? Nevím. No to musíš vědět. Nevím. Já myslím, že to bylo dobrý, ne? Jo. Jo, tak to je hlavní. Tak do zítřka taky držíme palečky. Děkuju. Tak čau. Ahoj. Nikolko, tak co? Jak se skákalo? Dobře docela. Šlo to? Jo. Jeden krásný skok? Ano. Tak, že to byl pád? No. Ten druhý si natáhla teda? No. To byl šupec? To je tvůj rekord? No. Ale bylo to s pádem, že jo? No. Ale to nevadí, tak uvidíme, jak to bude zítra. No. Takže držíme palečky. Mm-hmm. A děkujeme. Tak Ondro, jak se skákalo? Docela dobře. Máš doskočeno, že? Jo. Jsme zvědaví, kolikátý se umístíte. Ale jaký máš z toho pocit? Dobrý? Tak na půl. Na půl. Tak jo, tak uvidíme, jak to bude a gratulujeme. Tak a tady máme trenérku Jitku a ta nám řekne shrnutí lepší než děti. Já si myslím, že dobře zabojovali, holky vůbec. Starší, ty si myslím, že budou bojovat o medaily. A mladší, na jejich věk super a myslím si, že zítra to v jednotlivcích bude ještě lepší. Tak jo, děkujem. Na první místě Rusno SKV město 3 ve služení Jozná Mikrotáš a Ošmer Jan. Druhé místě SKV Štěpěvec, Strašný Jiří a Šusta Jakub. A třetí místě Větra Odesná, Kršaková Danila a Jindráčová Aneška.